Čel jednou ke mně v kantýně a pláhlou jsem vymyslel tu spátečku do těch anonimy. No, co bys si vymyslel? No, já jsem tuhle spal v kolečku, no, chrápal to v zahradnictví kolečku. A tak mě napadlo, že ta ponorka, jak couvá, když oni dělají ty obraty, takže ta spátečka, ono jim to tam je strašně pomalu. A já jsem vymyslel ten motor, že se může i točit na druhou stranu. A mám to ideální myšlenka teda. To převodovka je snad jednodušší, ne? Říkám, ne, hele, to je blbost, převodovka je blbost. Já jsem vymyslel, že tam se zvednou ty zvedáky všechny najednou, přesune se ta hřídel a teď to půjde na druhou stranu. Mám to, tak to si vypatentovat, to tuto je teda naše ponorkový lidstvo na to čeká. A oba, no já to mám rozkreslený, a teď začal mít dáno takový notes a tam měl schémata. Já na to koukám, to by fakt bylo k Cimrmanovi, do toho muzea, co je na rozhodně Petřínský. No, třeba potom vyzal z toho letiště, ale to opravdu by bylo, tam měl rozkreslený tyhle ty svý vynálezy. Ale jako on na rozdíl ode mě uměl dobře kreslit. A to jsem si říkal, to je úžasný. Oba udělali, říkám, zmizeli z notese. Ale ještě jednu věc, že jsem s ním zažil. Strašně bylo na letiště, šíleně bylo. A on ležel v tom kolečku, ale nespal, byl zůru, a ležel v tom kolečku, a to kolečku bylo plný vody. A já opravdám, co tady děláte, to byla celou kolečku, jim dva je, opravdu. A ty vedu zákon, znáš. A já opravdám, to znám. Já se vážím. Když vážím ruce a nohy venku, tak tomu přičtu.